A je tady dívka s číslem 8, já jenom upozorňuji, protože rozdává 2 známky, jednou za to pochodové defile, jednou za to slovo s bulbou a druhou známku za to naše takové vzájemné povídání a jenom připomínám hodnotníky vždycky díl. No? Tak, dámy a pánové, vše je připraveno, dobrá nálada. Prosím, dobrý den. Jmenuji se Kateřina Křížová a jsem z Prahy. Zastupuji zde mažoritkou skupin mažoritky hlavního města Prahy a momentálně pracuji jako sekretářka. Úspěšná firma aspoň? Ano. Tak a co, jako jestli to konečná, nebo jestli jenom mezistanice? Určitě bych chtěla pracovat jinde, je to po maturitě. Po maturitě, takže ještě nějaká studia? Ne. Práce šlechtí. Takže za chvíli bude vyšlechtěna. Co zálibí koníčky? No tak ráda sporty, bruslím a hraju badminton. Dobře, co zvířátka? Bohužel nemám, ale mám je ráda. Máte ráda, a jaké máte nejradši? Kočičku. Proč? Protože jenom spí, má zase a papa. Dobré, tak to je vzor. Tak, jaké máte ráda jídlo? No, nejradši mám svíčkovou. Svíčkovou. Máte nějaký recept vlastní? Ne, já jenom jdu do restaurace na svíčku. Dobře, takže restaurační provoz. Tak co ještě barvičky a kníčky? Tak nejradši mám stříbrnou a kytičku lily. Takže stříbrná lilie by mohla být, pánové, uspějete u dívky s číslem 8. Tak, dámy a pánové, teď se budeme věnovat ale dívče s číslem 8, která nás přivede do Havaje, havajské, tedy nějaké to inspirační záležitosti. To je přesně ono, dívka s číslem 8, to je jeden věneček, stuha, rumba koule a Havaj. Tak tedy Kateřina Křížová z Prahy, dívka s číslem 8.